Vítáme vás, naši diváci, opět u Démoních soulů s Markusem a Ivonsusem. Ahoj. Ahoj, já jsem Markus, já vás taky u Démoních soulů vítám. A já jsem Ivonsus a hrajeme 23. díl pro vás. Je to pro vás všechno. No a hurá do toho. V posledním díle jsme si, vlastně já to nebudu ani říkat, no prostě staly se různé věci, máme tohle, zabili jsme fantomy, navštívili jsme boletáry, získali jsme taky tady tohleto nový brnčo krásný od té Miraldy, což byl taky fantom. Takže máme krásnou takovouhle výbavičku, no a pojďme se rovnou vrhnout do víru dalších událostí. Super, budu se těšit. A taky vám chceme doporučit, abyste se podívali na nově zveřejněný sérii videí o zátěžovém testu Dark Souls 3. Ano. Který je k vidění na našem, jako na našem kanále. Už jsme to dokončili, teda všech pět dílů, vydojili jsme, co šlo, vyzkoušeli jsme si mechaniku, vyzkoušeli jsme si různé věci tady v tomhletom testu, takže by to mohlo být zajímavý pro fanoušky. Je to exkluzivita, protože na českých kanálech to natáčel málo kdo, možná jsme jediný, to nevím, kdo by si tak nefandil, ale projeli jsme no, to takhle, vyždímali jsme to. Co se týče natáčení a nebo vůbec zveřejnění toho, tak jsme asi jediný. A taky jsme se to snažili hodně vydojit, takže z toho je krásných pět dílů. No a vyzkoušeli jsme opravdu kde co, stihli jsme, dostali jsme i bosáčka, tohle, viděli jsme opravdu různé věci, takže já jsem docela s tím spokojený. Jak jsme tak to... se na to určitě mrkněte, je to zajímavý počin. A teďka zpátky teda ke hře? Zpátky sem, no, teďka jsme v Tower of Latria a já si tady chci ukázat ještě jednoho démona, teda jedno... Jsou to démoní souly, že? Tak aby, ještě aby jsme si neukázali nějakýho démona. Já jsem, zase si změníme opět tendenci světa, takže budou nějaký chcípandy a tyhle ty věci. Aha, aby se nám objevil. Jo, aby se nám objevil, takže... Červeňák, no, červený démon. Takže si to tady takhle frkneme, já bych možná asi měl chcípnout nějakou nejrychlejší cestou. Hodně kaž skočit. No, což tohle asi není úplně nejlepší. Tyhle ti asi nezabijou, člověče. Ano. Rozplácla se tam o něco. Nevím kolikrát, budeme to muset trošku nějak poladit. Takže první smrt, hrvnou si hodím další stone. Podíváme se na tu tendenci teďko. Koukneme na to. Máme Tower of Latria. No je taková jako... tmavší, ale já bych ji chtěl dostat úplně do toho, no samozřejmě do té Black War tendenci, takže to uděláme. Takže si opět zase chcípneme, nevím jestli dvakrát nebo třikrát, to opravdu mi není úplně jasný. Takže a nerad bych zase ty Emperor Eyes zbytečně jako používal, takže... Jo, no máme jich 8, no tak teď tě tam strčil. Skoro jo, doufám, že bude aspoň za mnou teda. Ty jo, teďka jsme si teda zapadali pěkně. Dobře, pěkně se sprolit. Dobře mi. Takže to byly dvě smrtičky. A já si nejsem jistý, já bych asi zkusil se vrátit a uvidíme, jak se ta tendence posune. A když tak to poladíme ještě o jednu. My vám to zkrátíme o ty loadingy, takže by to nemělo být nějak extrémně dlouhý a náročný. Takže se vrátíme pěkně do toho, do Nexu. A teďka ukáž, to můžeš ukázat teďka, že jo, jak se má. No, jo, vlastně tohle to nestmavné. Přesně tak. Jak jsme si už říkali mnohokrát, je potřeba vždycky se vrátit do toho Nexusu. Ale my tady s tím budeme pracovat a necháme si tu Black War tendenci. A když myslím pracovat s tím, to znamená, že my tam zůstaneme, dáme si dva levely a taky pokusíme se zabít toho Prime Evil Demona. Myslím si, že je to temná vol tendence, tak snad dvě smrti stačily. Hodně černě. No, vypadá, že by to mohlo být ono. Tak,
Tak jsme zde, tendence je teda jasná, vždycky takhle, jak si to zobrazíte, jak vám to v ten daný moment ukazuje, tak takhle je to aktuální. Jo, když já ji teď změním, tu vol tendenci třeba k dobrýmu, tak se to stejně neprojeví, dokud se nevrátíme do Nexusu. A s tím já přesně hodlám tady pracovat. To si ještě pak řeknem. Protože v další fázi Latria je ten Primeval Demon. A my si tím hodíme, jestli se nám to povede tak, jak si představuju, tak bychom si tím měli hodit tendenci do světlí, ano. Ale to se neprojíví hned, ale jenom v tom Nexusu, že jo? Takže furt budeme jakoby v módu ano, toho. Ano, ano, přesně, projeví se to až po návštěvě Nexusu, takže tohle uděláme. A teďka já musím najít toho, to bude taky vtipný, protože já musím najít toho Fantoma a já už jsem tady trošku z toho vypadnul, jak známo. Takže se ještě uvidí. Jo, dobře, jdej, pěkně, na dvakrát. To, no, ona by šla, kdybych ji strefil backstabem, ale já jsem tam neviděl pořádně, takže se úplně nevyvedl. Tady máš další. Takhle jsem tam měl. Takhle jsi to chtěl prošpikovat, jo. Jasně. Pěkně na jeden zásah, nechávej nám Fresh Spice, což je na doplnění many. Protože tady se tady taky lehce likvidovat různýma kouzlama, že jo, se dá používat. Jo, no jasně, ně. Samozřejmě. Ale my máme vyladěný kopí, takže... Máme vyladěný a... No, ale máme kouzlo Firestorm, který bychom si možná mohli ukázat, ale jiné, já to spíš budu dělat asi jinak. Taky by se tady dali trochu farmit, že jo, ty spice. Jo, no, to by se asi dali, ale my za to kouzlení, tu magii za stolik nevyužíváme, takže není, myslím, potřeba nějak extrémně farmit. Myslím, že máme toho spice docela dost. Schválně se podívám do inventáře, kouknem se, tady mám 17, minimálně tohle, pak máme ještě další spice, tenhle, takže to zatím bohatě stačí na to naše kouzlení. Jo, old spice, jasně. Přesně, starý koření. Tak, kam ale já mal bys si tam dát něco jiného než ten Enferal Ice, třeba lék. Jo, to máš pravdu, to je dobrý upozornění. Ty Enferal Ice zatím si dám úplně pryč a místo toho si tady dáme Full Moon, asi ne, dáme si tady tyhle základní. Tak a já se budu muset teďka trošku zorientovat, ale myslím, že snad jdeme dobře. Myslím, že jsme si toho Fantoma už ukazovali dřív. Jo. A tamhle myslím, že je. Aha. Takže to bude vtipný, no já bych ho chtěl. Asi... Jo, je tam, no. Je tam. Já bych ho chtěl, jo, tady pozor, je tady ještě. Máš no. Zvonilku. Zvonilku, tak tu si vylákáme a vrhneme se na ní až ze zálohy. Ona se někde otočí. Jo, ona půjde až někam půjde tady a to snad uvidíme. A pak se vrhneme na toho démona, aby nás neobtěžoval. Tak co, už jde zpátky, jde zpátky. Myslíš, že bude vidět takhle zpoza rohu? Ne, člověče, budeš muset vykostit. Už tady. A to se zadařilo. Dobrý, to je v pořádku. A my si uděláme jednu věc teďkon. Uděláme si zase hypermod. Pěkně. Dal bych si možná místo... Jo, Clever Red potřebujem. Thiefsring, no. Jak je to s tím Thiefringem? Ten asi bych zkusil vynechat. Dáme si Klinkring. Kolik nám to změní? Vidíš, škála zdraví přibyla. Ale jestli si chceš dát ten hypermod, tak stejně zdravíčko musí dolů. Musí jít dolů, no. Právě proto jsem si dal ten Klinkring, protože aby nám nějaký zdraví aspoň... I když... No, ne, je to procentuálně, že jo, takže by tam nějaký no, zdraví... No, víš co, necháme si ten Thiefsring, protože zase takhle nás ten démon bude, teda ten fantom nás bude detekovat později. Je to takový laborování trošku, jak vidíte. Zase... Ladíme to, formu. Hodím si Makoto, tím si teda...
Budeš Zase užírat. snížíme to zdraví, budu se ho užírat. No to je trošku teda, to bude asi na díl, člověč. Tak to zrychlíme. Dobře. Makoto. Ty jeden Makoto. Sám seš Makoto. Takže, co myslíš? Nechám se trošku zranit někde. Ale tady se asi nezraníš, to od těch vězňů nic moc. Už! Je to tam. Tak jo, tak Makoto pryč. Makoto pryč, Makoto pryč. Tak vysvětli situaci. Situace je taková, že jsme si teda snížili zdraví, aby se nám ten hypermod aktivoval, to znamená, snížíte si zdraví natolik, aby se vám zvýšila útočná síla, což je přesně to, co my potřebujeme. A místo toho si dáme luk. Jo, a do levé ruky nezapomenout si dát teda Morion Blade, teda ne do levé ruky, ale na záda. Morion, kterýž to nám dělá službičku. A zároveň máme prsten Clever Red, který se znova podíváme. Chytrá 30%, krysa. Pokud jo, pod 30% zdraví, tak vám to dělá ten efekt, že vám zvyšuje sílu útoku. Dobrý. Další věc, meč Morion Blade. To je ten samý efekt. Ten nám taky, to je něco jako ano. Chytrá krysa. Přesně. A když kombinuješ tyhle dvě věci, tak je to poměrně výživný. Zabijácký. Ale máme 22 šípů, no. To jsme teda podcenili. To jsme trošku podcenili, no. To bych teda nerád, ale já ho když tak zkusím teda udělat asi jinak, pokud jo, ta bude, možnost bude. Bude to přes to, tu, bude to přes to žbrdlení. A už jde po tobě, tak pozor. No. Ještě. Jo, ale on se tě bojí, samozřejmě. On totiž nás nedetekuje kvůli tomu retringu. Takže my ho budeme postupně šíkanou. Takhle prasit. Dozad. Přesně. Dozadečku. Je to teda příšerný, je to hrozivá taktika. Ale? Teď bych do něj nestřílel. Omlouváme se všem hrdinům. Ale já si to chci vlastně, chceme si to ukázat, že? Zabít ano, to je fantoma. Taková srabárnička. Je to těžká srabárnička, no. 154, to mě mrzí, že to... To mě taky mrzí. Nevzal víc. Ale mířit se s tím dá opravdu jako těžce. No, 201. Docela. Těžko se s tím míří. Teďka ho necháme trošku povodejít, aby jsme zase... Aby nebyly nějaký komplikace potom. Přesně tak. Ale zase musíme ty šípy správně investovat. To mě mrzí. Teď přesně nevím, jak je to s tím mířením. Jestli to uhybá kousek doprava, nespomínáš si? Nevím. To mě mrzí. To mě taky mrzí. Už ty dvoustovky nejsou zkrátka, ale... Přesně už to nejsou ty krásné dvoustovečky, co jsme dávali na začátku. Hmm. To nevadí, třeba se ještě poštěstí. No, ale krásně, hele, to bylo nějaký... pěkně. To teď nás odchytne a... Ježíš, teď jsem se fakt bál už. To je hrozná srabárna, teda příšerná, ale... No jo, co můžeš dělat? Co můžeš dělat? A co můžeš čekat od nás? No, že? To je hlavně, že? A tak to mě mrzí nejvíc, teda. No, to mě taky, člověče, pojď. A než zahne, viď? No. Tak pozor na to. Počkej. Kolik máme šípů? 11? 11. Ty vole, tak ještě takhle to... To jsme podcenili trošku. No, to teda není dobrý toto. To by znamenalo potom, že ho snad musíme získat... Hele, zabít 79? Nějakým legálním způsobem, člověče, to bych ne, nerad. To mi přece ne, že jo. To... A pojď. Až. A zas mi zahnul. Kolik máme šípů? 9, aby snad mohlo. Se podařit, no. Ale možná bychom si ho mohli trošku přiblížit. Jo, to bys mohl... To by nevadilo. Do ramene. Stane se. Zahýbá to vpravo, čeče. Že jo, je. Do nožičky. 79. 6 šípů, takže se na to teďka soustřeď. Yeah. Ale vidíš, jak to jak slyšel, je to možný, chlape. Slyšel. Jak to, je ještě o jednu steká. Bránu dopředu. A teďka nestřílej, obejdi to ještě přes ten sloup. Já myslím, že jsi byl předtím tady. Jo? Hmm. Nebo tady?
To už mi přijde no. Docela z úhlu. No dobrý. Tak to pak ale utečeš. No dobrý, tak jo. Zajímá to vpravo, to kousek, no, víš, člověk by si měl. No, teďka se zase o trošku blíž. Čověče. 180, no tohle je celkem příjemný. A teď mu to... Stihne? Ne, nestihne. Tak poslední dva šípy. Ale on to tam čuchá. Tak ho nech dojít na místo zase tradičně. Tak poslední šíp. Poslední šíp, pak už ho budeme muset to, on má poměrně silnou zbraň. Takže pak už ho budeme muset dát standardně. Jo, to se ne, krásně nám to vyšlo na poslední šíp. Nemusíme, viď? Nemusíme, no, protože je to důležitý, tady bychom neměli to... Takže taková trochu srabácká, trošku víc, ale... Ale bylo tam napětí, jestli jo, nám přesně. To vyjde, ty šípy. A taky, jestli se třeba, jestli se na nás neotočí a nepůjde po nás. Ale nám šlo tady o tohle jeho zbraň. O ten phosphorescent pole, což je zajímavá zbraň, kterou bychom jinde nesehnali. Pojďme se na to podívat. Takovýhle kousek. Magical attack dává veliký, fyzický a magický attack, je to rozdělený mezi tyhle ty útoky. A je to takováhle... A co to dělá? Je to takováhle... Musíš si teda jo, správný pazoury. Musím, ano, máš pravdu. Dám si to tady. Takže je to takováhle... Jako halbertka, člověče, má podobný moveset. Jo, všech ale si z toho? Vypadá to, že mu to dělá trochu problémy. No, ne, to si nemyslím. Ne? Ne, to ne. Staty bysme snad na to měli mít. Když se podíváš takhle. Jo. Takže neznamená to, že by nás nějak omezovalo. Ale je to každopádně zajímavá zbraň. Která by se dala dát tunit teda? Která by se, myslím, dala tunit, ale pomocí těch Colorless Soul. Mhm. Jo, což jsou ty duše z... Z těch nepřátel, z těch červů, z těch, jak se jmenujou, proboha, Demon. Jo, z těch menších minibossů, že jo? No, z takových těch právě, kterýho teďka tam chci jednoho takovýho navštívit. Jo, ty nechávaj, Primeval Demon, jo, nemohl jsem si vzpomenout. Je to taková ta vošklivá housenka, která se vám vždycky zjeví, když svět je... V tmavý tendenci. Takže já bych se teďka zbavil toho... Tohodle... Dáme si klinkring místo toho. Poléčíme se. A vrátíme se zase k normální zbrani. Což je naše kopí oblíbený. A jdeme na toho Primeval Demona, jo? Jo, přesně, ale musíme si projít ten level, že jo, protože teď jsme zabili Fantoma, jo. To je teďka důležitá věc, takže jsme zabili Fantoma. A kdybych já se vrátil do Nexusu, tak by byl problém, protože nám by se zase vrátila ta tendence ke světlí a ten Primeval Demon by tam nebyl. Takže tady je důležitý to, aby jsme vlastně to sfoukli zároveň, přesně tak, takže projít celou tuhle tu oblast, zase si projít a budou tam, teďka si vlastně uvědomuji, že tam budou ty fantomové, no bude to ještě teda, ještě bude co dělat, kamaráde, no, trošku jsme si asi tím zavařili, ale možná bych, dáme si tu hůlku, a možná bych používal i kouzla. Teda jedno kouzlo. Aha, tak to je tenhleten. Trochu ohřát. No, ale já jsem byl dost daleko, takže to se nepodařilo. Takže půjdem asi standardní taktikou. Píchačka. Jo. On je dost nebezpečný tady tenhle ten. A my jsme navíc pomalí, já si budu muset změnit... Čověče... Budu si muset změnit prsten... Z tieferingu na ten. Jo, zajímavý je, že on po tobě nejde, jenom se brání... Neputuje, není agresivní, no. Ale jeho útoky jsou hodně silný. No, ty útoky...
Člověče, jsou silný. Ty, no, jak vidíš. Jo. Takže... Jak vidíš, stačí jedna rána a je to konečná. Ale my bychom vlastně se nemuseli tady příliš s tím trápit a mohli bychom to víceméně proběhnout. Ale tak můžeš ho... Máš tam teda asi nějakých 6 tisíc duší. Jo, to je jasný, to je jako já rád seberu a tak, ale jako moc bych se tady s tou lokací nezaobíral. Nemůžeme se vrátit do Nexusu, protože máme plán samozřejmě. Chceme toho Primal Demona sundat, takže se prostě budeme tady tou lokací teďko zaobírat. Tak to si teda pěkně vypočítal. To bylo dobrý, já jsem se ještě včas rychle zaměřil. No, tamhle nás čeká další. Thieves Ring vlastně máme sundanej, což nám trošku asi nepřilepší, ale to nevadí. Pozor, tam ale je... zase máme hybnost. Jo, tyhle neškodí. No, ale tyhle ten je v pohodě. Radši pryč s ním. Další Fresh Spice, to je jasnačka. Takže plán je jasný, musíme se s tím vypořádat. Já bych to mohl, jo, konec konců by se to dalo obejít, ale my na ní totiž nemáme účinnou vlastně taktiku. Já mám místo toho kouzla, místo toho, co jsme vždycky používali na tu kouli takovou, tak já mám teďka ten Firestorm, který je teda obří, jako strašně silný kouzlo, ale není na něj asi úplně praktický, ale já to zkusím stejně použít na něj. Jestli, ano, jestli ten okruh těch ohňů ho trochu zasáhne. No, myslím si, že by mohl, že já jsem byl předtím hodně daleko od něj. Takže to bylo jasný. Jo, ale viděli jsme teda, že... Tady si seberem ty souly. 14 tisíc, tak jsem no, se spal. No, celá... Že by byl klid, jo. No, něco mu to vzalo, no. Jedna třetina je pryč. Pozor na něj. Teď jsem moc blízko. A pryč. Vidíš, jak vytahuje? Hmm. On vlastně má... Pozor. Všechny ty ručičky jsou se zbraněma. A teď už jenom bodáček. A pozor. No, to bylo nebezpečný. No, zapíchnou. Dobrý, takže to je fajn. Zajímavé je, že to je koule vlastně těch bojovníků, těch nebo těch vězňů, nebo těch prostě koule lidí. No, to je zvláštní. Ono vlastně From Software používají... A, ještěrka? Ona až narazí na zeď, tak to teprve ona se trochu... A, ne, čověče. No. Ne, tak to jsme prokaučovali, kamaráde, ale já jsem se trošku bál týhletý díry. Jo, chápu. Nevěděl jsem, kam daleko ta ještěrka doleze, jo. Takže... Jsem nevěděl vůbec, že tam je díra. No, takže buďme rádi. Ale teďka bude trošku tady teda zajímavý... ...tohle. Co ten From Software vlastně ví? From Software, že často používá podobný jako motivy. Třeba ten Phalanx, že... Což byl taky nepřítel zajímavý. A tak dál, prostě mají... Hop. A... Dále mu takhle pěkně backste. A... Při probouzajíčce ještě dvojité šťouchák. No, teda vydrží toho celkem dost, kamaráde. I když máme vytůněnou zbraň. Tenhle nechá, jo, Fresh Spice taky. Tohle byl teda taky jeden z démon, z těch... No, to byl jeden z těch fantomů taky, fantomů. Který vlastně se objeví při té tmavý War tendenci, že jo, při Black War tendenci. Což je jasný. Tady je to povypínaný. Tohle jsme zaplať pámu si vypli, to už jsme jednou tohle to řešili. No a my se teďka vydáme... směrem další část tohodle ty Tower of Latria. Vynesou nás nahoru ti vlastně ty gargoylové, nebo jak je nazvat. Tady jsme bojovali s tím bosákem v této kapli a necháme se znovu vynést nahoru do další části a tam už bude ten Primeval Demon. Aha, aha. Pořád na nás útočí, vidíš? Ale bude to těžší, no, jako hra je těžká, protože ta tendence zároveň funguje i na to, na tu obtížnost. Hmm.
Tak už si pro nás letěj. Tady jsme vlastně zabíjeli tu ženskou. Fool's Idol, se jmenoval ten boss. Ta jak se množila, jak jsme ji zabili pomocí luku jednoduše. Spírá se, ale samozřejmě bez šance. A přitom zase tak hrozný, nic tak hroznýho se mu nestane, jenom nám, že jo, jenom se dostaneme do opatrovejš. Zajímavý, že je to takhle zvláštně propojený, že se jakoby vlastně nejde jednoduše vrátit dolů, protože to bychom to museli jumpnout. A stejně bychom se zabili, takže jedině přes Nexus, takže tady je zajímavý, že se do té první části Tower of Latria jednoduše nevrátíte. Aha. Tak, no a my se... Šáni si, nebo aktivovat to... Ne, to je blbost. Nemůžu to aktivovat, ale myslím, že snad se objevíme tady. Teda, člověče, nejsem si tím úplně jistý, když při smrti, jestli se tady objevíme, nebo jak to vlastně bude. Jestli to budeš muset znovu celý proběhnout. No, to si teď nejsem jistý. No a my tady musíme teďka tuhle oblast si projít. A musíme tady najít toho Prime Evil Demona. Což bude ještě zábava teda. Jsem na to celkem zvědavý. Tady je jenom nějaká nemoc důležitá věc. Vlastně nám to může být jedno, no jedině, co bychom ztratili při smrti, tak budou ty souly. A není jich teda málo, to je pravda, ale musíme se připravit na to, že ta možnost tady je, protože lehký to nebude. Tady pozor, už asi si pro tebe. No, oni tady začnou... budou jakoby seskakovat dolů, ale já bych se na ně úplně vybodnul. Fresh Spice, další mňam. A prošel bych si to normálně jednoduše, bych to proběhl spíš. Že tady s nima ještě bude co dočinění. Jo, doleva, doprava se nedá, musíš jenom do... Hele, tak on za tebou dole. Vyzkoušíme si schválně s ním trošku zabojovat. No, to vidíš, to jsou jako tuší, no. Jsou tam dva, takže... No, ale musíme... Trošku s nima bude komplikace. Jo, ale vidíš, že ten náš štít to v pohodě ubrání, což je super. Když teda, no, odrazil to. A nechávají zajímavý, že nechávají souly, takový teda instantní duše nechávají tady ty. Kromě toho, že nám dají 432 soulů, tak nechávají ještě instantní Unknown Soldier, vidíš? Aha, to je takže zajímavý. Vlastně si tímhle jakoby polepšujeme. Sice jsou to minimální, že jo, ty duše jsou slabý, ale něco málo to přidává. Nevím, kolik přesně vám přidá ta instantní Unknown Soldier Soul, ale tady to teda zavřený není. Tady to jako navštívit můžem. Takže se sem podíváme. Aha. Ale... Co tam je? Bude to chráněný tady kousek dál. Tam se dá jít dolů, že jo? Tak jsou ty vázy. Jo, tam se půjdeme taky podívat. Tady bude nějaká přepadávačka, počítám. Ne, není. Je, a tamhle vidíš, na ochos se dá jít. Jo. To možná... Nevím, jestli na to nezapomenu, až se tady... Budeme to. Je to strašně zajímavá lokace, jak vidíte, jsme se dostali ze spoda a tady jsou takovýhle různě obří pospojované věže a taky tady taková zvláštní řetězová pavučina nahoře. Je to pěkná oblast. Jo, co je tady? Další Hero Soul, to jsou taky instantní duše. A tady bude další jeden z těch gargoylů. Pích a pích a šup. Takže takový je trojáček, dobrý. Musíme se s ním trochu naučit bojovat. Nechal nám nějaký spirál repír. To je teda docela zajímavý, to jsem ani nevěděl. Vidíš? Mm-hmm. To myslím, že bude docela vzácný, člověče. Že to nebejvá... Že to moc často z nich nepadá. Ale my, jak máme Black Wall tendenci, tak další efekt té Black Wall tendenci je takovej, že... se vám ten drop rate zvyšuje, vidíš? Takováhle zvláštní zakřivená zbraň, hodně uzoučká. Rapír. A bojuješ s ním jako s rapírem.
Vidíš takový jako šťoucháčky, takový šerm. To se jo. mi strašně mimochodem líbí na všech těch hrách od From Software, na všech Demon a Dark Soulech, že jsou tam ty movesety pro jednotlivý zbraně a jsou opravdu perfektně propracovaný. Že s každou zbraní bojujete určitým stylem. Tak, tady můžeš jít ještě rovně. No, tady můžu jít, ale tady už jakoby končíme. Poněvadž tady nám něco brání v cestě. Jo. Aha. Ty už asi trochu tušíš, že? Teď do nás jde s tím lukem, to bych nerad. Tam je totiž jeden z těch gargoylů je lučištník. A nedávej si, když tak full, jo. ale dej si ty druhý. Jenom ty slabší, ty half moon. Full moon, jo, já si to vyměním, já jsem se jenom bál, aby nás nepronásledoval. Správně. Ale jako late asi... Late moon, bro. Half moon, máme tři jenom. No... Half moony máme jenom tři. Tak si budeme dávat aspoň, si vyměníme si to za tyhle cesty a pak si když tak nakoupíme, no nedá se ho svítit. Já budu používat tyhle ty. Ty základní. Když to půjde, no. Když to půjde na to čas. Tak, takový trošku tady ustrašený teďko, ale já jsem nevěděl, odkud na mě střílí, víš, ten nepřítel. Jo. Tady jsme teda říkali, že je to ucpaný, je tady nějaká divná věc, my si to ukážeme později. A vzpomněl jsem si člověče na Bloodborne, když tady na to koukáme. Jestli si pamatuješ, jak jsme tam spouštili to oko, tak to nebylo prvně, když si musel takovouhle situaci řešit. Aha. Protože poprvé to bylo tady v Demon's Souls. Tak tohle začíná být otravný. Je otravný, no. Já bych ho asi vynechal. Šel bych se podívat tady. Pozobáme tohle. Moonlight Stone. Jedna. Další. Což je na vylepšení zbraně. No zase. Ježíš tyhle. Štít to vzal. Uklidníme situaci. No. Zdrhneme odsaď, protože tady je to nepříjemný. A ten gargoyle je fakt hnusnej, no, já nevím přes správně. On jde furt za tebou, to je smeták. Je to smeták. Tak se vyléčím. Vrátíme se o kus dovnitř. Povyléčíme, já ho zkusím schválně sundat, jestli by to šlo. On pořád utíká, že jo, jak je vidno. A my nemáme bohužel šípy, já bych ho chtěl sundat pomocí těch šípů. A ono to půjde taky takhle. Hlavně nespadnout. Přesně, no. Dobrý, no tak dá se, samozřejmě. Dej nám tuhle duši. Takže, je to tak, no. Takže nám to blokuje něco, tady se můžeme podívat z, vlastně trošku z vrchu, co tam vevnitř je a co nás nepustí dál. Tady je nějaký obří, vidíš to? Taková jo. obří masa. Hora masa. Něčeho, což mi opravdu asociuje ten Bloodborne a to obří oko, který tam na nás působilo. A to je vlastně i nutný postup ve hře, aby jsme se tady tohodle z toho zbavili. Musíme tady pouvolňovat nějaký řetězy, který to potom spustí dolů a uvolní nám cestu dál. Zajímavý je, že ten motiv se tam opakuje teda. No, ale to jsme právě si říkali, no, jakože u mnoha, jakože u hodně těchto her se ty motivy opakujou nebo různě obměňujou. Ale je to pěkný, jako, je to prostě vždycky stejný. Zajímavý. Tak rozdupat, roztřískat. No, všechno tady rostlo. A tady by nás jakoby čekala cesta dál k bossovi. Ovšem, my nemůžeme dál, protože tady zase brání další nějaká noha nebo další kus z toho té obludy, kterou my musíme zlikvidovat. Takže kvůli postupu musíme tady ještě doprojít tuhle tu lokaci a
musíme to pouvolnit a tuhle tu příšeru spustit dolů a tím ji vlastně zničit. Takže pojďme dál, to si ukážeme ještě. Další, máš za sebou jednoho blbečka a teďka snad to stihneš ho udolat. No, to je dobrý. Že ten mi vadí víc, ten lučištník. Jo. Tady tomu se dá, že jo, lehce ubránit, máme dobrý štít. No a i tak. No já jsem se neblokoval. Jo, našlapávačka. Dobrý. Nechci dělat tu našlapávačku, abych se tady nikde nenatáhnul. No tohle prostě radši sbírat nebudu, abych se tady zatím nevrhal. Protože nás to může jednoduše stát život, že bych tady někde spadnul. Jo. A boss? Nějakej. No to se zdá, to je jenom zatím mlha, že jo? Kterou Ježiš, projdeme. Těch je. No je jich tady hodně. Můžeme ho možná nalákat. Možná si střihni taky léčbu příležitostně. A teďka bereš dva jednou ranou. No teď jsem zase nebral pro jistotu. Tak. Poléčíme trošku. Oni se nemůžou do té oblasti. No asi ne, ne můžou, ale... Hergot. Ale jak tam byli ve dvou, tak se jim to nějak moc nedářilo. Takže pošťoucháme v klidu, uklidíme situaci. Tak. Takže tohle je Tower of Latria, no. Zase se můžeme trošku podívat, jak je to tady propojený. A... Jak to vypadá, jaký jsou tady ty obří věže. Tamhle to je, myslím, právě nahoře je boss. Ta nejvyšší věž tady. Je. No a tady bychom asi mohli povyzbírat, ale... Mně se tam teda člověče nechce moc. Já ti věřím, no. Je to příšerný, vypadá to teda dost... Spíš z té druhé strany bych to nebylo. Tady odsaď, jo. Ne, já tam půjdu. Je tam hlavně vidět. To risknem, no. Ono by to snad nemělo být nějaký velký problém. Klouzačka sice. No. Old Spice, no tak to je krásný. Ale tak víš co, musíme to povyzbírat, že jo. To už je taková naše povinnost. Je tady mimochodem hodně těžký bosák tady v této lokaci. Takže to bude taky zábava, no ale ještě nebudu předbíhat, protože nás čeká pár věcí předtím, než vůbec se k tomu bosákovi dostaneme. Musíme si projít velikou část této lokace. Dobře. No oni nás tady docela jako zajímavě to přepadávají, vždycky se ti objeví třeba za zády nebo tak je dobrý si to postupně tady takhle procházet. Bej trošku opatrný. A tady my už uvidíme. Jo, tady bude víta. Jo, ale... Jo, už je to tu. Ale já ho ještě přejdu. Automaticky, to jezdí. No jasně, to je takové. Furt jezdí nahoru a dolů a tady si vezmeme ten Stone of Infernal Ice, který nám pomáhá v přeměně té formy. Ježišmarja. Hrozný, co? To vypadalo, že se tam šmikne. Taky jsem nevěděl, co se stane. Tak a tady vyjedem do místa. Dnes jsem zvědavý, jestli za náma pojede ten... Radši bych si počkal, aby se nám tam pak nevyloupnul za zády jen tak. Mohlo by to rozmačkat, to by ho mohlo teda. Jo, no dobrý, tak vypadá, že za náma nejede. Tady zase jsme se ocitli o něco výš, tamhle jak svítí ten modrý světýlko, tam se dostanem. To bude ještě zajímavý. Tady vidíš to obří, já nevím jak tomu říct, no je to taková masa prostě... nějakých těl nebo něco takového, prostě obří organismus. Který tam musíme teda spustit. A spustíme ho tak, že zničíme tyhle ty přisluhovače, který tady vlastně kouzlej nějakou magii, která drží ty řetězy a která to drží na místě. Takže my je pozabijíme. Jo, musí všechny čtyři, že jo? No. Musíš je všechny povraždit a... Když to uděláš, tak oni povolejí ten řetěz. Tady ten jeden ještě to táhne. Ale... Jakmile zemře,
tak vidíš, že ten řetěz se spustí a tohleto monstrum se trošku sesune. Ale my musíme uvolnit ještě na druhé straně, aby se sesunulo úplně a aby se nám otevřela cesta. Takže to je náš úkol. Tady v tomhle tom, v této úrovni, v tomhle levelu. Dobře, a kudy teda teďka? Kudy teďka, to si ukážem hned, to je celkem jednoduchý. Tady jiná cesta není, ale podívejme se ještě tady nahoru. Tady to totiž bude zajímavý a v jednu chvíli klíčový a proto to vlastně celý dělám. Až totiž, jestli se nám podaří dostat tenhle svět do White World tendenci, tak se tady objeví lávka. Jo. Tady se objeví lávka, po který budeme moct přejít dál, nahoru a nahoře je důležitý klíč, ale to všechno si ukážeme, až na to přijde čas. Takže... Teďka ale máme černou tendenci. Přesně, teď máme černou, jenže já jsem to schválně takhle udělal, aby jsme mohli zabít jednoho Fantoma a Primeval Demona, což dostaneme War tendenci do plus 6 a potom zabítí dvou bosáků je 8 a to by měla být maximální White War tendenci. Takže je to trošku složitý, ale dává to smysl. Je to nejkratší cesta k tomu můstku, který nám tam teda... Jo. A je to hlavně cesta k tomu si to ukázat a vlastně celou, všechny eventuality tady týhletý lokace si ukázat, o co nám hlavně jde, což je důležitý. Tady už bychom mohli bejvali se spustit dolů do spodní části tady týhletý úrovně, ale neuděláme to a vydáme se osvobodit jednu zajímavou postavu. Prostě protože ta možnost tady je a budeme od ní moc něco získat. Ale je to postava dost nebezpečná, takže je potřeba se mít trošku na pozoru. Udělat kotoul teda. Tady budu muset udělat kotoul správně a hlavně se trefit. Léčbu ještě můžeš předtím dát? To bych mohl. To by nás asi mohlo doléčit. Jo. Hop. Máš to i přetáh. No, to víš, no. Snažil jsem se to udělat správně. Vidíš tady, jak krásně vyjupsne. Shard of Arstone, výborně, to je další kámen na vrácení se do Nexusu. No a my tady osvobodíme další postavu. Což je... Tenhle ten zajímavý rytíř. Takže ho pustíme. Říká, že je na naší straně. Nás prošel, krásně. Ale jak říkám, nebude to všechno s ním úplně to. Je hodně podobný Lotrekovi z Dark Souls. Aha, já jsem si říkal, odkaď ho vy... No, je mu podobný, včetně těch... Růžku. Včetně těch, no a toho... Toho srpu, co mám v ruce. Takže tady zase vidíme tamhle tu zrůdu obří a my se vydáme v té jeho kleci na drzovku dolů. Takže tady pocestujeme úplně obří dlouhou cestu. Můžete si prohlížet tady ty věže, jak až hluboko vedou a kam až my se dostaneme. Krásný, jak se tady pohybuješ v rámci jedné téhle lokace. Tyjo, a dostaneme se až do tohle odporného bahna, který tady dole ve spod těch věží prostě je. Ale zaplať pámu, že nás to teda neotravuje. No, zaplať pámu, to není Valley of Defilement, kam se ještě taky vydáme a kde teda ta bažina bude taková, že vás otráví. Ale, jo, můžeme tady se dokonce i pohybovat rychle, což je skvělý. To je dobře. Dobrý, já si myslím, že bychom tento díl mohli pro tuhle chvíli ukončit. Tlačí nás čas, ale budu se těšit, že si zbytek téhleté lokace projdeme příště. Přesně tak. Takže určitě nám dejte nějakou zpětnou vazbu.
nějaký palce nahoru. Budeme rádi, když nám dáte palec nahoru, je to nic vlastně, to člověka nestojí a pro nás je to takový znamení, že se vám naše videa líbí a určitě. Tak. Určitě. Takže nebuďte líní a palcujte. Ano, a facebookujte, protože máme i profil. A taky samozřejmě můžete si dát odběry, abyste to měli úplně nejjednodušší a všechno úplně na talíři. Přesně. Takže ahoj, mějte se pěkně. A uvidíme se u dalších démoních soulů, je to tak? Ano, démoní souly. Čau. Čau. Asynchroná. Tak udělej mi pípací. Jeden pípací pro pána. Ano, no. Děkuju. Už se to nese. Já děkuju, to si pošmáknu. Tak, humor píšu. Jeden pípací. Jeden humor pípací.